Zmrzlý nos, skřehlé prsty objímající kelímek se svařeným vínem nebo vánočním punčem. To jsou neklamná znamení, že nastal adventní čas, období, kdy na náměstích a v přilehlých uličkách vyrostou vánoční či mikulášské jarmarky. Ty už z dálky lákají na vůni nejen těch tekutých dobrot. Loni v Kosticích poprvé uspořádali mikulášský jarmark v nově zrekonstruovaném parku a stejné místo využili pořadatelé také letos. Dnešní akce je mikulášský jarmark. Je to už dlouholetá tradice v naší obci a hlavním organizátorem je kulturní komise při radě obce Kostice. Nacházíme se na jarmarku, co všechno tady hosté můžou ochutnat a nakoupit si. No, co jsem počítala, tak je tady letos 22 stánků, což je asi zatím nejvíc. A jsou tady různé speciality, je tady teplé nápoje, studené nápoje, lidé si mohou koupit i různé vánoční dekorace a malé drobné dárečky. Poslechnout si své ratolesti a načerpat inspiraci na vánoční dárky přišlo mnoho návštěvníků a tak byl park záhy po začátku kulturního programu zaplněn do posledního místa. Mě to líbí, děti jsou tu šikovný a jinak všechno pěkný, no, dobrý je to. Tak my jsme tady hlavně vůli dětem, že? Děti už teda neúčinkují, jeden musí ještě počkat a holčička už je ve škole. A tak chodíme pravidelně každý rok. Vás nejvíc zaujalo? No, asi Mikuláš čertem. A na co se ještě těšíte? Na pěkný večer. Pro dokreslení vánoční atmosféry si návštěvníci jarmarku mohli poslechnout vystoupení dětí z mateřské školy nebo vystoupení zdejšího folklorního souboru Kostičánek. Vystupovali zde děti mateřské školy Kostice, děti folklorního souboru Kostičánek, žáci základní školy Tvrdonice a kostické ženy Kostičanky. Na závěr programu popřála kostická starostka Anna Bradávková přání všeho nejlepšího a v zápětí byl rozsvícen vánoční strom. Přeji vám tady příjemné pobavení, příjemné potěšení kolem stromečku stánku i po příjezdu Mikuláše Anděla a Čerta a věřím, že budete odcházet spokojeni. Děkuji za pozornost. Okamžik, na který se všechny hodné děti těšily nejvíce, nastal hned záhy, když na povoze taženém koňmi přijel Mikuláš s andělem a čerty. Ty nejodvážnější děti pak Mikuláši zarecitovali básničku. Já jsem s účastí spokojená velice, protože jak sami vidíte, tak opravdu účast je hojná a není tady pomalu ani místečko. Mikulášský jarmark je rozhodně příjemným zpestřením a společenskou událostí, která nám připomíná, že Vánoce jsou již za dveřmi. A že pokud budeme hodní, neodnesou si nás čerti do pekla.